Zdravím všechny zombaně, Demon Pass jméno mé a dneska si zahrajeme 44. díl ze hry Dying Light 1. Byli jsme na cestě, byli jsme na byrokratické cestě, uplatili jsme nějakýho toho, byrokrata nebo co. A on se by jako najednou zapomněl zmínit o tom, že do toho bunkru. Nejen, že tady je zombie apokalyps, ale já se mám bát i o poltergeista. Preboha jeho. Já normálně v sobě mám asi démona, který nesnáší televize. Vidíte to? Teď já se toho nemůžu ani dotknout. A přesto spadla. Mutera, ty vado. Každopádně ten byrokrat se nám zapomněl zmínit, jaksi, že potřebuju nějakou kartu na vstup do bunkru, což je jako logický, že jo, že to asi nebude jenom na klíč, protože lidé jsou vynalézaví a dokázali by to prostě otevřít, že jo. Máte zavříno? Říkám poltergeist, nevadí. Ale každopádně jsme zjistili, že tu kartičku má u sebe nějaký šéf policajtů. Na to teda taky prohonilý, skorumpovaný a takhle. Akorát vandruje někde, já nevím kde, sakra. A ono ještě furt... Jo! Ještě pořád noc. Trošičku blbé pro mě. A vandruje tady. Aha, takže nedaleko. Jenom... Juk. Jukneme, jestli... Čistý, nevím, ale každopádně se vydám spíš po střeše. Tak kde pak je? Oh fuck, what the fuck. To muselo bolet, holka. To muselo bolet. Kde máme toho policajta? Ježiš, jsi nesmrtelná zase. Hele, schválně, kamufláž. Nevím, jestli mi to zlepšuje kamufláž. Každopádně jdeme flanknout toho oficíra. Tady je policejní auto. To si děláte prdel. Proč nemůžu? Chápete to? No, takedown. Proč nemůžu takedownovat tyjo tady toho týpka? Hele no. Já to nechápu. Ne, alkohol, to není on. Neříkejte mi, že to je pan šéf. To si děláte z randu. Tohle je pan šéf, jo? Vážně? Vážně? Oh fuck. Já jsem se snažila jít do strany, ale očividně to ne. Oh fuck. Vidím velký hovno. Už po mě jdou zase. Ještě, že je blízko univerzita. A ještě, že jste tak nešikovní, ale... Ach jo. Oh fucking hell! Ne. Oh, dělej. Tady bych měl být safe. Uf.
No, tak já asi to nebudu riskovat. Já se normálně vyspinkám, co vy na to? Prodám tady bílé věci. Tohle nebudeme pušovat. Anti-gagoid gun, teda by mě zajímalo, co s tím budu dělat. Ale je jedna věc, co s tím můžu udělat. Sakra, kde je tady můj nocleh tady. Můžu ji uklidit, protože nevím, k čemu by mi bylo. Tady ten sword, z toho něco vykraftíme. Počkejte, já se kouknu na blueprint, jestli mám něco zajímavého. Angel sword, no tam máme vykraftěný. Jo, a to můžeme vykraftit z toho, jasně, short sword. Tak přinejhorším, proč ne? Ale ten bolter poison si myslím, že by byl dobrý. A musím najíst tu blbou kytičku podvodní, no. Počkej, já mám takový pocit, že z Techlandu GG bych měla mít... sakra, to jsem úplně nechtěla. To je, tak mám body, o který můžu přijít. Ano, tohle jsem chtěla. Ano, redeemnu, jo. Tak, co to sakra bylo? Je all trusty, ano. Je all trusty, aha. Tak to je mi k něčemu. Já myslím, že to je motorovka nebo něco takového. Aspoň ono to tak vypadalo, ale... tak to není úplně dobrý asi. Primitivní pěkně. Bolter tissue to mám, potřebuji spíš tu... Nic se mi... Aha, pistol ammo, to bych potřebovala, že jo? Buy all. Rifle ammo, buy all. Nemám slots, nevadí. Buy all. Ok. Arrows, buy all. Tak jo. Tak počkej, musím se vyspat. Looks pretty comfortable. 3000, no zase mám co utrácet, za, no tím myslím body a tím myslím umírat. Sakra. To je tak vždycky. Tak pojďte, pane. Oh fuck. Pane bože, já jsem tak nešikovno. Já bych se normálně naflákalo. Oh fuck, oni se respawnili. Ha. Tak jak rychle se vás zbavit, pane? No to není moc rychlý. Počkej, ochrání mi tohle? Jo, ochrání. Když já úplně nevím, jestli chci dělat hluk, že jo? Kurňa. To je dramatická smrt. Čekajte taky. Viděli jste to? Normálně se rozdvojil. Normálně na mě tady zkouší nějaký twin jutsu, ty varo. Ne. Dělej následujícího svýdojše tam jdu. Vypadá to, že následovali? Ježišmarja, já dneska tu hru buguju jako prase. Nehorázný. Oh fuck, jak já se zbavím tý...
No, já si ji nezbavím nějak jinak, že ne? Počkej, počkej, počkej. Sakra. Tady o! Ale už jim máme. Už jim máme dole. Taky bych mohla rychlejš chodit do strany, že jo? To je taky nápad. Ty vole. Opak. Hlavně nesmím odcházet. Hlavně nesmím odcházet. Už dostávám PTSD normálně. Hlavně na mě neházej, prosím tě, to, jo? F? What the fuck? Teď oni normálně... Oh, fuck. Teď oni normálně, ty policajti jsou normálně skryptlí, takže nejdou zabít. Co to je do prdele? Oh fuck, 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 fuck. Oh, ježišmarja. Doufám, že se zděla se vyspouňa... No ty, tady. Máš jediný štěstí. Jak je možný, že on to prostě vždycky, vždycky prostě dá? Ale vždycky! Fuck. Já doufám, že jsem dost blízko na to, a aby se ne to nerespomněl. Tak pojď. Potřebuju kamufláž, kterou mi přerušili. Tak. Pojď se. Kde je? Já tam budu doufat, že se trefuju. Musím doufat, že mi vyzbědou náboje. A už jsem dol. To už je mrtev? Jo? Ale to je vodu. Taktika vyšla. Super. Já už jsem si myslela, že tady zase začnu umírat a 22 tisíc, který jsem ty tak poctivě nazbírala, že už budou zase fuč, to tam. Ježiš, proč leze takhle blbě, já nemám na něj úhel. Pojď, já chci zkamuflážovat. Kam zase utíkáš? To je snad zlej sem. No občas mi přijde, že prostě je to dělaný tak, aby sakra se mi chtěla vlézt do zadku. Pojď, dělej. Ale tady bych mohla být v klidu, že? Tak pojď. Blu. Blu.
Já vím, no blí, ale je to potřeba. Tak kde je ten troll? Vík tady byl. Počkejte, cože? Vík tady byl a padnul tady. Ha? Počkej, tady někde? To si děláte srandu. Vidíte to, jak to levituje. To je zlej Captain Halim. Normálně zlej san. Tak doufám, že v tom bunkru aspoň něco bude, protože tohle je hrozný. No to je strašlivý tohleto. Takovýhle bugy, ty. Doufám, že tam zase ty jo, vypluje ze zdi nějaký bouchač a bouchne mi do ksichtu, jo. Jak to bývá zvykem. Jak jsem říkal, že máte zavřeno, tak to máte zavřeno. Pytle. No, tentokrát jsme vylezl ven. Tak kde jste se vy tady se vzali? Jste tu nebyli. To je hrozná ta stamina, ty vado. Já normálně, já se divím, že jsem přežila tak dlouho, ty jo. What the? Co tady děláš? By order of the mayor, the entire contents of this bunker now belongs to me. Get away from me, thief! To si děláš stranu. Jsi byrokrat, ale ne bojovník. No to říkám. Byrokrat, ale ne bojovník. Tak nevím, co to tady zkoušel. Tak doufám, že to aspoň to stalo. No, i když už tady jsou nějaký mrtvý těla, to neznačí nikdy nic dobrýho. To značí, že už to tady někdo raboval a že tu někdo byl. Atleti. Atleti to tady rabovali. Tak uvidíme, co tady krásně jste si pro mě připravili. Zelená zbraň, jako titan, aspoň něco. To je něco užitečného. A tady někdo normálně i vegetil, what the fuck. No ale léky tady normálně mají. Lavorek prostě. Zelená zbraň další. Že mě to nepřekvapuje. Jo, a tohle je cesta ven, že jo. Tam nahoru nic. Jasně, takže tohle cesta. Tady jsme byli, tamhle jsme byli. Tady to nelze otevřít, že ne? Nelze. Tak půjdeme asi po mrtvolách, že jo. Tady další mrtvola. Já tě nevím, ale jako, co v tomhle tom bunkru má být ještě jednou? Můžete mi to někdo vysvětlit. Spíš vypadalo, že tady normálně vegetili lidé. Šiš. To je baterka, to tam mě přivede do hrobu. S tímhle šlo reagovat, jo. To jako nevypadá jako
jako z té školy, to byl spíš bunkr jakože na přežití, ale to co? Nevidím tady žádný zásoby, nikde nic. No, nevidím vůbec nic. Tak počkej, tady byl ty, ano, tady. Aha. To nemůžu zapnout nic, že ne? Sakra, co tu misuju? Tady tudy jsme sem vlezli. No. Tady nemůžu. Tady jsme byli všude, že jo? No. Tady jsme všude byli. Tady nic. Počkej, co je tady? Nahoře. Tady taky nemůžem. Tady taky nemůžem. A jo, tohle je storage prostě. A tam nemůžu tak. Tak se... Jo, aha. Aha. Tak zup. Tak to je, chudinko, krysička. Isan, this is Crane. I'm in a supply bunker under the town hall. Mm. I think we hit the jackpot. Ooh. That's great news, Crane. Thank you. Did you actually get Tapi to help you? Yeah, but I had to kill him in the end. I totally understand. Ještě ani neví, co proved. Oh, ale tohle si seberu, to chci já. To je platba za moje služby. Ah, jo, už tady. Jo. Muhaha. Tak jo, tady máte zásoby všude. Já jsem myslím, že sebrala všechno, co jsem mohla, že jo? Tady nic schovaného není, fajn. No. Vypadá to, že já jsem si svůj podíl vzala. Ještě to jednou zkouknu, jestli náhodou jsem nepřehlídla. Tady to jsou jenom džusíci. No tak já jdu pryč. Takže... Co máme za questidle? Tohle je starý, to je starý. Tady jako to je v těch slamech. Binoculars taky. Jo, to jsou všechno slamy. No, napadlo mě, jestli bych nemohla jít zpátky ještě předtím, než všechno prostě, že jo. Když půjdem... Co ze mě děláš prdel zase? Já nevím, tahle hra je vtipná. Jak říkám, prostě tyjo, zombíci propadají tyjo stěnami a vynořujou se za stěn, tyjo. Tohle už není ani tak zombie apokalypse, spíš jako poltergeist, tyjo. Poltergeist city, nebo já nevím co. Tak jo. Mě by to teď zajímalo, já tady jsem blízko, že bych odevzala totiž ty. Sakra, jakým směrem to je? O, kruce. Dělej. Kterým směrem, že to je? Na druhou stranu, jasně, proč ne? Pro pána Jana. Já a ta moje orientace pitomá, ty vodu. Já nechápu, jak to může být tak zlý. Ha? Huh? The fuck? Co chtěla udělat akčního Spidermana a mám z toho, ty akorát sebevraha, tyjo.
Tamhle univerzita. Jak překvapivé. Tak pojď, tak pojď. Chci odevzdat balíčky. Nevím, kolik mi to dá, ale chci vědět, kolik mi to dá. 60 tisíc. Ulala. Ulala. Tak pojď. Pojď, bodíku. Když já shieldy úplně vlastně nepoužívám, ale stejně to musím něco udělat, tak já nevím. Tak zkusím explodující... Explodující ty. Exploding cars dáme. Proč ne? Jsou docela dobrý pastě. Spustí se alarm toho u auta a pak to exploduje. Tak jo. Prodáme zelený věci. Ty mě nezajímají, že? Bílý už vůbec ne. To taky nechci. You won't find better stuff anywhere else. Valuables, ty vada. Za 30 táců, proč ne? Pořád máš fialové věci, chci jenom oranžový a hlavně, aby stály za to. Tak jo. Já si myslím, že je čas se asi kapinku vrátit zpátky do slamu. Protože tady myslím, že už nemám žádný vedlejší, že ne? Tady to je ten hlavní, ano. Jasně, to je hlavní quest. Jo, a tady žádný další vykřičníky nevidím. Nebo prostě asi jsem nedošla do té fáze, že by mu mě stály další. Takže co já udělám? Jak já se dostanu zpátky, tyjo, do toho, do slamu? There he is, the best runner in the zone. Dobře, nemusíš mě tak pochlebovat pořád. 100. Hele, slam, fast travel. Takže musím sem. Tak jo, to by měly být, myslím, že ty dva věžáci. Jestli se nepletu. Dva věžáci, věžáci, jo, to jsou tam na zádu. A, sakra, šikana. No, já nevím, jak to udělat, abych zachránila toho. Oh fuck. Ježiš, já jsem levá. Ty seš nebezpečný. Wow, wow. Tak co, spadl, spadl? Já nevím, že se tak nějak seknou dole. A já dokud je nezabiju, tak nemůžu. Co, ježišmarja, nesmrtelný ještě. Jsi ze mě až prdel, já potřebuji rychle, než dorazej virálové. Tak dělej, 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 dělej. Just, ty vole. No a utíkej pryč, dej mi to. That animal would have killed me for sure. Animals. Byly tři. Animals. Zděláš za mě srandu, že 91 korun. Teda doláčů za tohle. Vážně. Ještě, že máš... Oh fuck. Máš štěstí, že tady je jako loot requisition pack, protože jinak já nevím, co bych s tebou dělala. Kam on spadnul? On spadnul někam sem, ne?
Vůbec se někam spadnu, vidíš. Vím, že byl někde tady. Jo, tady byl. A spadnu někam. Jo, tam spadnu. Konečně si můžu vlastně vycraftit silencera. Ne, tak počkejte. Já chci jenom dorazit do bezpečné zóny. Chci safe zónu a pak si vycraftíme silencer. Co vy do toho? Moc daleko, jo? Jediné, co mi vadilo na ovladači, bylo to, že jsem musela mačkat joystick, abych mohla běžet. To bylo úplně pitomý. Počkej, proč já takhle skáču? Kam já se odtáhnu? Dostřelím tam? Dostřelím, že jo. No. Nice. Tak jo. Kde je tady fast travel, ty ale? Jo, tady musím, že to je nějaký ten poster, ne? Mám taky pocit, sakra. Ježiš. Já než se tady zorientuju, ty vole. Ještě kouknu, co máte tady. Ne, hele, to nic. Jo, tohle. Jo, jasně, dobrý, super. Prodej nic, no, nevadí. Tak počkejte, ještě si vycraftíme. Ne, inventář, raids gun. F2, nebo tak nějak to bylo. Proč tady se nemůžu nic craftit? What the fuck? Tak vím, že tady bylo někde. To decide, isn't it? F2? F7? What the? Tak to jsem z toho jelen. Vždyť ještě nedávno jsem přece mohla craftit. No, F7. What the? Nechápu. Takže na rejsovou gunu prostě není silencer, jo. Ani na tady tu police rifle. Ty vodo. Pak jsem zklamaná, nevadím. Hele, nevadím. Odcestujeme? Zpátky. Takže bych ráda... Takže bych ráda vyklírovala ty side questy tady. Jo, a stačí být tady v Tauru a můžu fast travelat. Nice, tak jo. Hele, a co prodáváš ty? Ježiš, máš ještě horší věci. Horší věci už nemáš? Tak jo, sakra, sakra. Lavandule. Už můžu odezdávat, že jo? Syringe, painkiller, gold. Bandages, awesome. People love bandages. At least the ones who need them do. Other people don't really care so much. But the guy who lives across the hall from me just shut off his thumb. So he's really gonna appreciate this stuff. Say, you didn't see any loose thumbs out there, did you? Flew out the window. It would look like a chicken nugget with a bullet hole. Ruce a nohy. Stačí? No? Keep your eyes open. Hele, ale v téhle době to nejde tak špatný. Stačí si najít nějakou ručičku, která vypadá ještě dost čerstvě na to, že jo? A hold, když nemůžeme najít svůj prst, tak prostě si vybereme jiný prst, no. A budeme doufat, že je tady dost kvalitní, ty vole, Spike, ty normálně umíš teleportovat.
že je tu dost kvalitní chirurg na to, aby nám to prostě přišel, že jo. Hele, tady ty dva jak makají. Počkej se, máš něco pro mě? Ty vole, máš? Chci všechno. Tady toho jsem si dlouho nevyzvedávala věci. Chci všechno. Všecinko chci prostě. Všecinko ti prodám. Tak. Fajné, fajné. Ale stejně nechápu to, jak já tady mám legendární zbraň. Ani nemůžu prostě vypimpit. To je strašný. Nechápu to. Nechápu. Tak jo, a co tady máme dalšího ještě? Santiago je daleko, že jo? Jo, Santiago je tady, aha. Hansonova group, no, to jsme nenašli ještě. Levandula, kde se hledá Levandula, ty vano? What the? Tady? Ne, to je Poisonous, Toxic Lynch and Herb. A kde asi najdu Levandule? Hele, Musa. Jo, takže to tady ty dva máme prostě v té vesničce těch rybářů. Tak jo, to si asi necháme na příště, takže díky vám za sklenutí a uvidíme se příště. Peace!